Zdravím opět u farmingu. Mažu teďka hnojit digestátem tu 26, co je po té kukuřici. A mám na Zunhammeru a na Straumannu novinku. A chystám se ještě prtnout tady na ten sběrák. A to jsou tady tyhle displeje. Tam už dáš biostanici. Sice se to mohu vzít tady, ale... A tam je to taky po kokos. No a na ten nápad s displejem mě přivedl tenhle couvrák, tady ten přesejpací vlek. Nevšiml jsem si, že ten displej on tady má, tak se mu změnila barva. Chtěl jsem teda původně sebrat celý ten displej, ale ten bohužel nešel, protože je součást modelu, takže jsem z něj sebral akorát ty čísla. A tady tenhle ten displej, co tady je, tak je nalezený z jednoho balíku, z balíku displejů. Tak se tak dlouho zmenšoval, až se upravil tady na tuhle tu nudli, aby ten ty čísla tady do toho tak nějak pasovaly. Taky mi tady u tohohle z toho dalo trošku zabrat, přijít na to, jak tam dopsat, aby se tam ukazoval ten milion, protože tam bylo jenom 999, nic to nešlo. Zase jenom blbinka, maska v XML-ku. Připsala se tam nula a už to zaprtalo. Kdy ten přesejpací vlek je, má jenom 5 nul, ne 6. Nebo 5 čísel. A tady je 6 potřeba.
teda 6 čísel a já jich potřebuji 7, tak. Medvěd je sedmiciferný. Mohl jsem to zase pustit přes CPčko, ale já si pořád zatím tak nějak radši takhle jezdím sám. Ale využívám to docela dost, to CPčko, hlavně na mise. A nebo když seču, tak ho pošlu, ať on si tady pěkně pokousává a já si hraju jakože s odvozem. Jsem původně sebrat ještě ten displej z toho, tady jak jsou ty váhy, jenomže k tomu displeji jsou zase přišponovaný, nebo je to asi jeden díl se světlama, s tou rozvodnou, s tou elektrorozvodnou, takže z toho taky se šlo. Je to jiný Pampa Lucho. Ale ještě ho zkusím dát na to klasy, jestli tam bude fungovat. Tak, to si tam zatím ještě pořád odsejpá, ale čapnu a budu ještě vyklízet hnojník. Tak dá se z toho hnojníku, že ho nakládat přímo do vleku, nebo
nebo do, jako do rozmetadel, nebo to vyvážet courákem. Ale tady tím se zabíjí ten čas, když není co dělat. No teď momentálně sice co dělat je, ale... ale půjde se vyvážet. No, je to o něčem jiném, když se takhle člověk podívá, nemusí zapínat hud, aby viděl, kolik tam toho je.
Jo, za chvilku bude pocákáno. Celý pole vykousal, jak se říká, do mrtě, ale jeden klas si tady neodpustil, aby nechal tady jeden stát. Tak pojď, Brindale. To neodpustí si to, odplivla si tady.
Professional traffic, no? O chefe do Iraque. Very close. A tady jak jsem dosklízel tu kukuřici, tak jsem byl tak šikovný, že místo lakování jsem kombajn prodal. Voilà. Thank you.
všechno zabedněný a ještě vypadne, ty vole, to není možné. Zabe i ten fous, co tam přičnívá ven. No když ne, jak se to asi vezme malování a zamaluje se to.
protože klobouky mu poměl. Já si budu muset postavit znovu, jak jsem to musel udělat z vážných já v jeho stanici, jak tam mám ty koly. Jak se to překopírovalo ze sejfu do sejfu. Tak tady na tomhle novém sejfu ty typkoly jsou tak nějak neto, nepoužití. To musel prodat a postavit to znovu. Takže si jsem si mají to udělat taky, aby neprotíkala. Stav 16. Takže tady nic netrčí, ale má tady 16. Upraví se to. Zamaskují ty koleje a je to, ale hlavně to by nemělo být. To by tady měla být nula. Jo. Jaký je time? 4, takže žádná produkce nebude. A postavíme znovu. Dám si tady teďka víc místa, abych tady měl víc prostoru, když tak na manévrování. No, uvidí se, jestli to bude dá počítat nebo ne. No a ty se umíš opravit v biostanici. Ten display zvětšoval,
Já ho tady mám v domečku. Budeš napasovat mezi tu lejku a to? Ne, to je... Já vždycky, když to chci natočit, tak si kolikrát zpletu ty tlačítka a když to pravý zmášnu levý a je to vždycky. Už to stojí. No. Ano. Tady toho nesmyslu se dá zbavit, když se vypne to automatické ukládání. Jenomže kolikrát se stane, že je člověk rád, že se vrátí jenom o těch 15 minut. Ale furt to nebude sejít zkrátka. Tak, a je to. Hlav je to. No, takže můj vytvíc vytáhnej, ale já to ještě zkusím poplnat čas. Neměl bych mít tady nic, co by mě mohlo zhnít, protože to, co bylo nasklízen, tak je sklízený. No, tady jsou louky a ty se nekazí. Vypoženo fous čas. No, uvidím, co to vyvede. Fofr, co jak ta kočka maže rychle. To je nepadá, no, takže se k němu přiblížím, tak mě zastaví. Neřád.
Aha, no, tak pardon, no, že jsem se vůbec tady přiblížil. No, má to vypičítaný pěkně na řádek, no. Tak, že jo, takže nakrmíno, vyvížíno, takže já se loučím a zase někdy příště čus, bus, autobus.